lidi jako, že mluvím, a dneska to bude video, špatný, nebo jako můj názor prostě jako špatný, nebo takový zlý, jako, ne, názor, prostě zlý názor. Můj názor je to zlý názor, takže tak. Dneska to bude určitě bezná, jo, a ještě taková připomínka k tomu, tyto videa budou vycházet v neděli, můžete třeba to poznat tím, že v neděli si celý skoro má špatně, takže už to konečně možná to si na to. A si myslím, že to dneska mým kámošem to budeme ještě natáčet, teda to budu natáčet asi v neděli a prostě nějak tak, když se to nějak vyvrbí nějak asi, jestli se vám to bude líbit, tak to bude ještě vycházet častěji, nejenom v neděli, může to být jako série, a když budou tam hodně ohlasy, tak třeba, nevím, 15 nebo 10 like, 200, tak se mi zdá, že prostě to můžu nějak ještě nějak udělat. Tak, jestli to bude určitě znáte, já nevím, ale já nebo prostě místo vysílím nechci. Jo, takže dneska toho tam nechce. Když to si to můžete hodit dokola a jak si to prostě na to recenze na to. Já neudělám hejt. Tohle určitě nebude hejt. Nechci hejtovat, ale je to jenom můj názor, takže to neberte, jestli to mi se líbí, je to jedno. Ale je to jenom můj názor. Myslím, že vím, že já nemám moc velký rozhlas, abych to neříkal, ale většině na internetu patří. Jo, to mám říkat i já. Ale prostě mi přijde, že Míša se vlastně, nebo Matador, jak má to svůj velký bráchu, tak mi přijde, že Matador se stěžuje na tom Míšovém prostě kanále, že Míša si sem zpívá, ale Matador to všechno vymyslí. To vymyslí, on napsal scénář, on na to všechno pomoct těm lidem, kanálem, se vším, prostě s těma tričkama, prostě za kolik to má dávat peněz a takhle. A přesně teď přijde, že Matador se teď jenom stěžuje a teď říká, že prostě žádný hejt nedělá, že prostě, že se na to nepřiživuje na tom, že tak mi to přijde jako úplná kravina, protože to každý vidí, když se ten internet na výšku a tak úplně vidíte, že už to někdo pomáhá. Mně s tím taky třeba někdo pomáhá, ale fakt třeba mladinká pomoc, jako třeba scénářem a tímhle. Pak třeba nemusím sám si dělat to. Ne, prostě blbý si třeba jako poznat třeba nevím svýho bráchu a myslím prostě začala natáčet to své intro, jo, že je úplně blbý. Nebo takhle je moje crew, stojí tam takhle, vole, to má ty zuby jak debil, a stojí u toho kurníku, kde má prostě taky a říká, to je moje crew. A ještě to je ho s těma zubama. Nebo jestli jste viděli, včera bylo to Hrajeme s Alem. A jak tam furt se snažil prostě, já vím, že je to malý kluk, ale aspoň, to je stejný, nebo ať nějaká prostě kvalitní videa, nebo jako, tak snaží být trošičku jako, jak třeba dělal video, že nechal hejtra. Tak jak jsem tam lidi měli vztah, na to, jakože, co mám se udělat hejter. Tak tam se zeptali, ho dát mu rovník nebo tak. A já jediný prostě vyhulit mu. A vy už to asi myslíte, tohle za potom. Můžete za to dělejte a já to myslím, že úplně to je hlavní video. Nevím za to, že neříkám, nepodporuji ho nějak, prostě ho ani nesleduju, ani nehejtuju, prostě je to jenom můj názor. Když chcete si můj názor podle vás je špatný, tak mi napište do komentářů a jestli se vám to a pak to můžete zkusit vy, protože jestli vím, že na tyhle videa nejsou moc velký ohlasy, ale když se vám tady velké videa prostě nebude líbit, tak to zkuste sami. Jo, nemám moc velký ohlas, asi už jenom odběratelům ještě, takže si myslím, že když tam přijde nějaký, nevím, třeba tisíc lidí, kteří mě třeba teď podporují, tak si myslím, že to myslí tak vážně. Takže tak, no. Tohle video je vlastně jenom můj názor a nemusí to být jako váš názor, nemusíte mu to zrovna ptát. Já už tomu něco takového napsal, ale vlastně nesmějte si toho. Nechci jako takovýhle YouTube, co prostě dělá, co prostě mluví prostě o těch hejt, prostě že hejt je úplně nástavný čáre a že prostě se
jenom ty zřejmé odběry a lajky a krásný komentář. A mluvil o tom. A my si úplně jeden. Tak jsem si vlastně sám vymyslel demový názor. Prostě, jo, nechci být hejter, nechci být prostě to. A, a se o tom nějak prostě vyjádřit, prostě už je to své, jako už na tom YouTube to vysí docela dlouho. Ten jako že prostě třeba youtuberama, kteří jsou mladší než já, jen třeba 9, 8, jo. Jako ten není teď nějak třeba na hitu, třeba Bojstátý, jo, který jsou třeba má dobrý videa. Ale prostě takže lidi nic na YouTube nemají dělat, nebo na internetu, jo. Já jsem vlastně taky dítě, ale jako nic nemůžu říkat, aby to tam nedávali, ale to si myslím, že když se to bude dělat ten klub, tak se aspoň třeba, nevím, 2 roky počká, a může mít prostě úspěšný videa a to prostě třeba, nevím, koupit třeba nějakýho doucovadla, jak se prostě natáčet na YouTube. Myslím si, že toho, na koho má, jo, je to docela dobré, jako teď jsou učí, takže si myslím, že je to docela dobrý. A jinak, když se vám tady to video líbilo, tak dejte like a kdybyste měli nějaký jiný názor, tak určitě napište do popisku. Třeba do, kdybyste chtěli napište nějaký tenhle názor, tak mi to klidně prostě dejte do toho prostě komentářů, že já se klidně o tom vyjádřím, jako o kom se mám se vyjádřit, klidně to tam pište. Jo, klidně, třeba znám hodně youtuberů, kteří se fakt jako už mě dostali taky, takže nebojte se, tyhle ty videa budou docela často, takže tak. Myslím, nechci být jako taková ta kategorie, jako třeba hugy, nebo takhle. Jako zase nahejtujeme takhle hugy, ale jako nechci být prostě jako hugy. To je mi tak přijde debilní a nenarážím, že má hugy debilní videa, ale asi tak. Takže, no to už tak asi to tam, jestli vám tady to video líbilo, dejte like, tak rád za všechno, takže jinak mi vždycky přijde, že spíš mám hodně dislikeů, neslikeů, ale to je jedno, je to váš názor na můj videa. A jestli vám přijde, že mám blbý videa, tak se vyjádřete, protože už tam mám docela dislikeů. A klidně, jako, když se kouknu, zkusím to zlepšit, ale když se kouknu jenom na toho hejtra, co mi tam dá jeden dislike, mu asi 8, a má tam jenom video z Minecraftu. Pak říká, že má kvalitní videa hned. Takže to bude asi fakt už nakonec, už to nebudu dělat zdržovat a tyto videa budou nějak vycházet. Tak a všechno jsme si řekli, když tak to napíšu do popisku videa, kdybyste si to nepamatovali. A tady už tak úplně konec. Jestli se vám líbilo, video líbilo, dejte like, jestli se vám video nelíbilo, dejte dislike, ale dislike. Like teda, napište nějaký komentář a prostě zkuste něco napisat takového podobného já a zkuste mi taky nějaký silný názor. A to bude asi super, takže mějte se